dostaneme divokou kartu, tak má změna. Divokou kartu dostanou následující dva a to si dáme se sobou jedno kolo, OK? Opostujeme mezi nejlepší čtyři, přesně tak. A je to Paul a Flory. Paul a Flory, a jdou se za nahoru. Flory a Paul. Flory. Paul je tady. Flory už běží. Flory už běží. OK, bude to jednou 45 a bude to jednou 45 na kapela. Můžeš to žít nebo hrát, být, nebo jít, být, tak jo. OK, to bude být, bude to být, bude to jenom 1,45, než si to začne. Přesně tak, zase se to posralo, takže ještě jednou. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. OK, začíná pol, 45. Za celou minutu, 45 minut, ale i tak je to na kovu.